Pavel Nejedlý v prvním kole kvalifikace v Prostějově na Moneta Czech Open podlehl německému soupeři Marku Zíbrovi po setech 1-6 a 5-7. Pavle, jak jste viděl ten zápas? Začátek byl ode mě špatný, jsem vyhrál první game, ale pak jsem měl 40-0 a od té doby jako na jeho servisu jsem měl 40-0 a od té doby jsem v podstatě nic nezahrál. Takže 1-6. Druhý set jsem se docela chytl, tam jsem několikrát promarnil. Myslím dva gamy po sobě, jsem měl 40-15 a prohrál jsem ty gamy. No ale už to byl teda celkově trošku lepší výkon. No a pak postavu 3-4 zhoda. Přerušeno. Něco přes dvě hodky jsme nehráli a po nástupu jsem ten game vyhrál a pak jsme se víceméně tahali. Trošku smolně jsem prohrál game na 4-5, ne na 5-6. Když jsem měl 30-0, zkazil jsem kraťas, když soupeř podkouřil. Pak jsem dostal ESO a dvakrát ústře na jednou z prasety, takže to byla trošku smůla. A ten poslední game mě vůbec nevyšel, tam jsem dělal 3 chyby hnedka z prvního balónu. Když srovnáme ty dva sety, tak to, v tom druhém jste hrál určitě lepší tenis. Tak bylo to hlavně o vás, že vy jste se zlepšil, nebo soupeř začal i víc chybovat? No, tak já si myslím, že spíš jsem se zvedl já, no. A vy jste spolu už jednou hráli, tak také jste prohrál, bylo to na koberci. Měli ty zápasy nějaké společné prvky? No to už si vůbec nepamatuju, to je nějaký pátek, už to bude, ale tam si myslím, že to bylo hlavně o servisu, no. Tady to tolik o servisu nebylo, i když teda jsem servíval naprosto mizerně, takže kdybych si víc pomáhal servisem, si myslím, že by to bylo lepší. A jak se vám hrálo tady ohledně těch podmínek, byly pro vás hodně složité? No, tak hrál jsem na kurtu 310, tady byl trošku, že tam dělali díry. Ale pak si myslím, že to je jedno, kdo člověk hraje. Jaké jsou vaše teďka plány na další týdny, jaké týdny plánujete? Teď asi nám víkend volno a pak zkusím jet do Popradu. Tak jo, díky za rozhovor. Díky.